Přátelé, to, co jsem tady už několikrát avizoval, je konečně skutečností. Dneska mi konečně dorazila tahle knížka proti proudu, která je odpovědí hledáním, co je to dobrý život a jak si ho vytvořit. Já jsem vlastně více než 6 let a těch skoro 200 rozhovorů tady, spoustu z nich se točilo ohledně úspěchu, ohledně toho, jak si vytvořit dobrý život, jak si najít co to dobrý život, znamená pro vás. A já jsem ty lekce z toho podcastu chtěl schrnout do téhle knížky. V podstatě jsem našel takových 11 společných témat, které se velmi často opakují. Je to sebepoznání, je to práce s časem, je to umění vypnout a spoustu dalších, ať už nějaký dlouhodobý přemýšlení a tak dále. Vše těch 11 pilířů dobrého života, jak já tomu říkám, najdete v týhle knížce a vždy tam je něco o tom, co si o tom tématu myslím já, co mě podcast naučil, jaký lekce jsem si z toho vzal a poté následují několik rozhovorů, který možná znáte z podcastu, které se toho tématu týkají, nicméně ty rozhovory jsou extrémně sestříhaný, skondenzovaný, aby vám z toho opravdu vypadlo během pár minut na ty nejdůležitější lekce, který je dobrý si třeba připomenout, i pokud jste podcast slyšeli. Takže knížku doporučuji, k dostání asi úplně všude, kde si můžete koupit knížky, třeba i na mém webu protiproudu.cz kniha, Každopádně budu rád, jestli si přečtete a dáte mi zpětnou vazbu. Dáváme práci českým sedlákům, oni pro nás pěstují český byliny, je to prostě právě proto je to tak dobrý. Je jako nepředstavitelný, aby třeba mladá rodina nekopovala většinu věcí v biokvalitě, což tady pořád považujeme za jako nějaký status luxusu. A proto se snažím neudělat to studu, no, aby jsme se před těmi svými vnuky nemuseli stydět. Ahoj, tady Dan Držil a vítejte u dalšího dílu podcastu Proti proudu. Pokud na vás ty předchozí díly byly možná trošičku moc v oblacích nebo EZO, tak dneska se vrátíme zpátky na zem a to doslova. Mým hostem je totiž Josef Dvořáček, spolumajitel a jednatel firmy Zonentor, pokud Zonentor neznáte, tak je to firma, která dělá bylinky, čaje, koření převážně na Jižní Moravě. Snaží se všechno dělat co nejlíp jak může, všechno mají bio, udržitelné, spolupracují s místníma pěstitelama a zemědělcema, snaží se to opravdu dělat vlastně tak jako nejlépe, jak můžou a podle mě v tom ukazují parádní směr, jak postupovat. Pro mě je tohle hrozně inspirativní příběh, vůbec jak na to Josef nebo Zonentor přišli, jak k tomu přistupují, proč třeba neprodávají v obchodních řetězcích a proč to není úplně dobrý. Jsou v tomhle rozhovoru i hodně emotivní momenty, nebo pro mě to bylo hodně emotivní a měl jsem na krejčku, takže jsem zvědavý, jestli na vás to bude působit podobně. Nicméně, pokud chcete takovou dávku lidskosti, příjemnosti, vlídnosti a toho, jak se dá podnikat správně a jak přemýšlet nejen o podnikání, ale o našem vztahu k půdě, dalším generacím a tak dále, tak tohle vás bude bavit. Josef Dvořáček ze Zonentoru v dalším díle proti proudu. Jdeme na to. Tak Jozefe, díky mu, že si přejeme pozvání do proti proudu. Ahoj. Ahoj. Já jsem hrozně rád, že jsi dorazil. Ty jsi byl takový hrozně příjemný, když jsem ti napsal, tak si říkal, jak jsem přišel na skromného bylinkáře z Moravy, tak já jsem zase byl rád, že, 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 ti to za to stálo, za tu cestu sem a podělit se o tom, možná nejen o tom, jak děláte vlastně v Sonentoru to podnikání, ale i o těch hodnotách, vlastně, které jsou kolem toho a to, co ty věříš. Myslím, že to bude takový fajn povídání. Co se těším, Dane. Ale pojďme na to možná já to začnu trošku netradičně, ale já jsem si přečetl, že máš za barákem velkou zahrádku. <laughs> jaká, jaká zelenina tenhle rok frčela nejvíc? Co, tak co letos, se dařilo? Letos bylo hodně cuket a hmm. na to jsme hrozně moc hrdí, že letos poprvé, a nevím, jestli to už tím, jak přichází pomalu ta klimatická změna i k nám, jsme vypěstovali asi 20 melounů. A to už je, když na jedné rostlině máš několik melounů za sebou v řadě, hmm tak vlastně to se vypěstuje jenom v Řecku, takže z toho jsme měli velkou radost a jednak je to takový velmi, velmi vděčný k posezení, máme velkou rodinu, takže rádi si na tom pochutnáme a jinak klasika, papriky, rajčata, mrkve, všechna ta zelenina kolem. Jaký to se v Čechách dají vypěstovat? Ty klasický, takový to velký, červený? Uh, ano, my pěstujeme klasicky ty vodní melouny a jednu sazenici dává meloun cukrový. Aha. U nás převažuje ten vodní, ale v podstatě jakýkoliv meloun se dá vypěstovat. Hmm. Je to zahrádka nějaká jako vodnož toho, že si k pěstování nebo k zemědělství nebo k péči opůdě, opůdu měl vždycky blízko? Nebo jak si k tomu vlastně došel? Určitě, tak... Ta naše zahrada má takovou krátkou historii. Já pocházím z takové zemědělsko-zahrádkářské rodiny. Můj táta byl ovocnář a vždycky nás vedl, včelařili jsme doma, roubovali jsme stromy a, a vždycky jsme chodili na jaře s ním po zahrádkách a můj táta rouboval celé vesnici stromy. Takže už od mala jsem k tomu byl vychovávaný, měli jsme i pole, chovali jsme doma nějaký zvířectvo a to zemědělství mě hrozně bavilo, protože mě se líbí, jak, jak vlastně z ničeho na jaře se najednou stanou nějaké rostliny a jak to funguje, pozorovat každý den. No a potom, když jsme se se ženou vzali a nějaký čas jsme bydleli ve městě, protože samozřejmě ta rebelie v životě mladého člověka přijde a, a ta vesnice je malá tak musím říct, že mě to velmi brzo začalo chybět a začali jsme se dívat potom, kde bychom si koupili nějaký, nějaký pozemek nebo nějaký domek se zahrádkou a povedlo se nám Uh, usadit se na venkově a nakonec ještě kousek zahrádky přikoupit, takže dneska máme za domem asi půl hektaru a, a vlastně zachováváme tam všechny osevní postupy, máme tam velký krásný ovocný stromy a, a vlastně jsme sobě stační s naší rodinou v zelenině od, od jara až do, do pozdního podzimu. Hmm, no přece jenom člověk by si řekl, tak je zase tady ředitel velké firmy, ty na to většinou ne nemývají čas. Jak ty to máš? Máš to jako relax nebo kuníček tu zahradu? Spousta lidí mě to říká a podezírá mě, že, že vlastně dělám doma, protože máme tři děti, tak tak otrokářskou práci, ale pro mě to je skutečně relax. Hmm. A opravdu každý den se snažím, a i když přiběhnu večer, tak prostě si tu zahradu projít. A já říkám, že člověk, i když doma nic nemá v ledničce, tak se má projít po zahradě a na jízce. A takže když přijdu, tak prostě se jenom tak projdu po zahradě a je to pro mě obrovské uklidnění. A, a taky velmi rád vařím, takže určitě to je i v tomto takový velký zadosti učinění, ale k že tomu... Že to děláš jako od začátku až do konce. Jasně, jasně a to, to je opravdu nádherný, jo, tohle, hmm. kdo, kdo nezažil. Já si myslím, že uh, vede to i člověka k takové úctě k přírodě. Jo, když, um, kdo si mě říkal, že každý člověk by měl mít někdy aspoň jednou za týden zamazaný ruce od hlíny. Vlastně ta hlína je něco to, co nás spojuje s tou zemí. Tam vlastně, kdo si napsal, že, že vlastně v jedné hrsti hlíny je, je víc bakterií, jak, jak lidí na celém světě. Někdy, ně, někde jsem četl, že dokonce víc, e, víc bakterií, než kdy žilo lidí na celém světě, což je jako úplně fantastický, takže mě to, mě to hrozně baví a vůbec jako zúrodňovat tu půdu, chovat se k ní hezky a, a pozorovat, jak to střídání plodin. A já se snažím i jako v pokoře přistupovat k tomu, co tam pěstujeme, že třeba na některý druhý zeleniny jdou škůci, takže já je pěstuji jenom na jaře a třeba přes léto vůbec nepěstujeme, nepěstujeme třeba kedlubny nebo něco takového, protože to zežerou dřepčíci mm. a tak já nepoužívám samozřejmě žádnou chemii i v zonentoru. Naše bylinky jsou stoprocentně bio a tak mě to baví vlastně tak nějak pozorovat, že když se na tu na tu zahrádku, díváme jako na součást přírody, tak ona nám dává krásné plody a musíme trochu v pokoře přijmout to, že ne všechno je pořád a někdy nás to trochu zpomalí, někdy máme trochu menší výnos a v tom se hrozně moc učím i pro to podnikání, protože si myslím, že právě tyto vlastnosti jsou právě v dnešní době hrozně důležitý. Hmm, nějaký jako nebo to, že všechno má sícikle a něco jde jako chvíli víc a chvíli míň, myslíš? Určitě, myslím, jednak sezónost, to znamená, že máme rajčata a ty začínají někdy v červenci a, a, končí u nás začátkem října a asi nebudu se chtít docílit, abych je měl v lednu, ale taky to, že někdy se neurodí že je naprosto přirozený, že třeba byť mám rezistentní odrůdy v jiné révy, jenom tak takový stolní odrůdy, tak jednou za šest let, jednou za pět let nebo za sedm v podstatě jsou tak nepříznivé podmínky, že díky houbovým chorobám se ta vyjiná réva neurodí. A tak nenadávám, nestříkám, ale ten den si užijeme, teda ten rok si užijeme, že jsme bez vinné vyženejíme že nejíme hrozny a o to více těšíme, že příští rok budou a potom jsme za ně víc vděční. A myslím si, že takový ten jako kdyby střídání toho dostatku a nedostatku je vlastně i pro náš život, i pro naše podnikání jako naprosto skvělá škola. Hmm. Je pravda, že já jsem před časem tady měl profesora Radka Ptáčka a ten mi mluvil o tom že zase z té z strany toho těla, jak vlastně to lidské tělo je dělaný na zvládání nedostatku, ale vlastně není moc dělaný na to zvládání nadbytku jako dlouhodobě. A že vlastně dneska vidíš, jak je spoustu těch trendů, kdy se lidi vrací k těm kořenům, ať už to jsou jako půsty, nebo to otužování, nebo spoustu dalších věcí, což je vlastně takový trošku jako umělý vkládání toho nedostatku, že jo, zpátky protože vlastně my ho jako nemusíme úplně mít dneska ten nedostatek, když, když nechceme nebo nepotřebujeme. Tak myslím, že ta společnost tak nějak dlouho byla vedená k té maximalizaci zisku a krůstu a pořád jako budování nadbytku a, hmm. a v podstatě v momentě, kdy HDP jde kolem nuly, tak už jsme z toho zoufalí a málem prostě konec světa. Co kdyby došlo a... třeba minus 0,3%? To je recese a, a, a hrozný. No, ale <laughs> já pořád říkám svým dětem, že a i kdyby jsme šli minus uh, hodně procent a vrátili se někde tam jako na přelom naší sametové revoluce, tak já jsem vlastně, mě tehdy bylo 18, já jsem rok výroby 1972, takže já jsem 18 let prožil v komunismu. A my jsme vůbec nehladověli, takže pořád jsme měli jako kdyby proti třeba zemím třetímu světa obrovský nadbytek a bylo nám dobře a takže si myslím, že jako hmm. takový malý zhouknutí nám nikomu neuškodí. Hmm. Pojďme se dostat trošičku k zonentoru. Jak ty se k zonentoru vlastně dostal? Protože já už jsem se nastudoval, že jsi nebyl od toho úplného prvopočátku. Jak tě to tam přitáhlo? Jeda, tak to je dlouhá, dlouhá řeč by byla, ale já jsem vždycky měl rád přírodu a vůbec jako chtěl jsem dělat něco v zemědělství, tím pádem jsem to vystudoval a potom jsem, potom jsem i během studií několik let strávil v německy mluvících zemích a tam mě při, v těch, při všech těch různých praxích hodně zaujalo, jak ta krajina je tam jiná, jak se tam hospodaří v menším hodně farmářů už tehdy tam začínalo prosazovat ekologický zemědělství, ale potom, když jsem se vrátil domů, já jsem se když si chtěl usadit na břehu Budamského jezera a tam na hranicích Německa, Rakouska, Švýcarska, ale potom jsme se vzali se ženou a nějak jsme se tak rozhodli, že bude lepší, když se vrátíme domů na Moravu, tam jsme se usadili a Hledal jsem práci, tak dneska je to pro mladého člověka nepředstavitelný, ale já jsem velmi těžko hledal práci. Nikdo mě nechtěl, protože jsem neměl zkušenosti. Tehdy byla v České republice nezaměstnanost, myslím, že hodně přes 10 No a tak jsem nějakou dobu skončil v reklamě a tam jsem si splnil ten svůj sen, protože jsem si vždycky myslel, že je potřeba vydělávat hodně peněz a řídit krásný auta a všechny tady ty věci, takže jsem řídil Porsche, Jaguar a, a pracoval jsem pro v reklamě pro nadnárodní firmy jako Coca-Cola, Pepsi-Cola, nápojářské firmy a, a myslel jsem si, že mě leží svět u nohou, no ale myslím, že ta, ta prázdnota tady, ty branže, i to, jak jsem viděl, jak lidi kolem mě vyhořeli, jak, jak vlastně to všechno pozlátko, který je kolem. Je takový nějaký prázdný mě časem vedlo k tomu, že jsme se s tím partnerem, s kterým jsme vlastně takhle podnikali, jsme se rozešli a, a já jsem chtěl začít dělat něco, něco svého vlastního a, a hodně mě to táhlo. Já jsem měl tehdy takový nápad, že začnu pěstovat na Moravě chřest, protože jsem uh, nějakou dobu strávil na chřestové farmě. Tady to bylo velmi neznámá zelenina. No a osu tomu tak chtěl, že jsme se potkali s Johannesem Gutmanem zrovna v době, kdy zakladatel českého zonentoru Tomáš Mitáček, skvělý chlap a velký průkopník ekologického zemědělství, si chtěl trochu odpočnout, takže se hledalo někdo, kdo vezme tu káru zonentoru v tu dobu a, a tak Johannes mě pozval vlastně do Čejkovic dělat jednatele a potom vlastně s, mě pozvali stát se společníkem a, a tak nějak jsem se ocitl a musím říct, že tam mě hodně zaujalo to, že Zonentor všechny věci, který, který dělá, tak dělá, dělá opravdově už tehdy. A Johannes je hrozně upřímný, obyčejný, skromný chlapík. Zaujala mě jeho, jeho spontánnost a to, jak se chová hezky k lidem který zaměstnával. Líbilo se mně, jak mluví o svých dodavatelích a jaký s něma má vazby a vztahy. Že všechno, co, co zpracovával, vlastně ta surovina, byliny, čaje, koření, tak že všechno pocházelo z ekologického zemědělství a že vlastně přemýšleli o té filozofii, o té ekologické filozofii podnikání, volá se k přírodě. A tak, tak nějak se to tomu stalo, že jsem že jsme se potkali a že jsme se dali dohromady a já jsem hodně rád, protože my nejsme nějaká, nějaká taková levná ceřiná společnost, mm. ale s tou spoluprací s rakouským Zolentorem se hodně učíme a, a těžíme z toho, protože Rakousko, Německo a Švýcarsko jsou v trvalé udržitelnosti a v ekologii skutečně na špičce. Myslím si, že v celém světě. Já jsem tam nějakou dobu strávil, takže to můžu posuzovat. A takže jsem rád, že, že se tomu tak stalo a, a že se můžeme rozvíjet. A taky jsme se rozhodli, že vlastně všechny peníze, které vyděláme jako spolumajitele, že zůstanou ve firmě, že nebudeme z toho dělat nějakou akciovou společnost nebo dojnou krávu, ale že vlastně ty peníze, které vyděláme, budeme dávat zpátky do firmy. A myslím, že i to jsou takový signály důležitý pro, pro majitele, podnikatele a lidi, že... Když potom lidi vidí, jak jejich fotky na jachtách a drahých zábavních večírcích, tak daleko tíž se ty lidi semknou, aby věřili ty myšlence a věřili tomu podnikání. A my máme skutečně v Čejkovicích fantastický tým a, a, a táhnou. Myslím, že dneska většin, většinu těch věcí ani nedělám já, ale táhnou to ti lidé kolem mě. A, a vůbec si ten poslední člověk v úvozovkách poslední, který pracuje v Zonentoru, tak, tak tomu dává hodně, hodně moc a jsem za to moc vděčný. Mně hmm. přijde zajímavý, že vlastně když jsem čet o tom stavu, kde jste dneska víš, a což je přesně maximální důraz na tu udržitelnost a prostě co nejlepší obaly, co můžete mít a to, že nejste vlastně v supermarketech, protože s tím nesouhlasíte, s tím, jak to dělají oni a tak dále, že to vlastně zní hrozně dobře, ale pak vlastně na druhé straně vidí, že ale vy to děláte 30 let a mě to přijde zajímavý, víš, jestli jako dokážeš třeba říct, jestli to byla fakt jako postupná cesta, nebo jestli se to někdy zlomilo, nebo jestli byly momenty, kdy jste o téhle cestě pochybovali, protože já mám pocit, že tahle cesta i přesto, že já ji hrozně fadím a, a, jako myslím, že to je ta správná, může být v krátkodobém hledisku jako velmi těžká, nebo možná těžší, než, než ta cesta, jako těch fůzovkách spálených mostů za sebou. Ne, tak určitě, je to, je to těžší cesta, kterou jsme si vybrali, ale vrátím se k začátku tvé otázky, jestli to tak všechno bylo po celých těch 30 let, anebo jestli, jestli se ta naše vize nějak vyvíjí. Já myslím, že, že se vyvíjí a že tak nějak se snažíme pravidelně se svými spolupracovníky hledat cestu, kde je zonento, co novýho můžeme pro lidi, společnost a přírodu udělat. A, e, tak třeba e, z hlediska kompostovatelných materiálů a obalů jsme e, začali tu diskuzi až kolem roku 2009 -10. Pro mě tehdy byl takový zajímavý moment. Já jsem byl s mojima třema malejma dětma na vycházce v lese a našli jsme, našli jsme takový starý starý uh, plastový pitlík od mlíka. A děti se ptali, jak je možný, to bylo od mléko se prodávalo v plastovém pitlíku. No já jsem říkal, no samozřejmě, jo, to jako, dělo, a tam jsem ještě našel to jedna klčesa a mhm. promítl jsem si, že to je někdy z roku 1985 a že vlastně kolik let to tam je a vůbec se to nezměnilo, bylo to dokonce čitelný. A tak jsem se zděsil, jak vlastně ten plastový obal vypadá za tak dlouho, jak se vlastně vůbec neodbourá ani v lese, a nerozloží, ani se s ním nestane. A říkal jsem si, že by bylo hrozný, aby moji vnuci a vnučky podobný obal našli od Zonentoru. Někde, kde by prostě bylo natištěný jako zdraví biobylinky, ale byl by tam ten plastový sáček, který by někdo vyhodil v lese, protože by si tam zrovna griloval někde na ohni s naším kořením. No a tak to nás vedlo potom k diskuzi a mluvili jsme o tom, že bychom rádi, aby všechny materiály, který, do kterých budeme balit, tak aby nezanechávaly žádnou, žádnou stopu v přírodě. A dneska posouváme pořád ty věci dál a dál a, a mám radost, že že vlastně všechny, všechny obaly, které do kterých Zonentor dneska balí z naše bylinky, čaje a koření, takže jsou buď to kompostovatelné, nebo, nebo vytříditelné, a že, že jsou to skutečně z ekologických materiálů, které ne, nezanechávají toxickou stovu v přírodě. No a další třeba věc eh, ohledně supermarketů, tak určitě ta, ten, ta struktura prodeje, v supermarketu v České republice ten velký obrovský rozvoj jo, je, je neskutečně velký. Jo, nám ani nepřijde, jak obrovský podíl jídla tady se prodá v supermarketech oproti jiným zemím třeba. Jo, to procento je daleko vyšší. Někde jsem četl studie, že, že asi o 20% víc jídla se prodá v supermarketech v České republice, než třeba v německých mluvících zemích. Jo, samozřejmě podíl by, a to ještě úplně jiná, jiná otázka. No ale to bylo kolem roku 2010 a já jsem tehdy, my jsme dodávali pro nějaký privátní značky, tuším, byl to nějaký řetězec v České republice a oni říkali, pane Dvořáček, vy máte fantastický čaje, my jsme si dělali testy těch vašich bylinek a ta vaše máta to prostě skutečně vyhrálo, je vidět, že to máte čerstvý, výborný, že i v těch porcovaných čajích děláte skutečně velmi dobrou kvalitu. A my jsme vás rádi měli a tak mě předložili tu smlouvu, co všechno musíme a, a že tedy zboží neprodají, tak si musíme vzít zpátky a splatnost, a já nevím, 90 dní atd. a tak dále, teď všechny ty podmínky a, a pak teda v podstatě v dalším kole, když jsme dali tu cenu, tak tak mě říkali, no ale jako ta máta, jo, ta je dobrá, ale ona nemusí být až tak dobrá, stačí, když bude v bio kvalitě, ale nešlo by ještě jako o 50 dolů s tou cenou, my potřebujeme se dostat, ještě jsou tady levnější čaje někde jako z toho a tak dál. No já jsem říkal, ale my zaměstnáváme nebo jo, dáváme práci českým lidem, děláme to tady v České republice, dáváme práci českým sedlákům, oni pro nás pěstují české byliny, je to prostě právě proto je to tak dobrý. A proto to tolik stojí nebo sto, to, stojí trochu víc, než jsme dovezli někde mátu z Egypta nebo někde, já nevím odkud, nebo byla ta máta 8 let stará, jo? nedávno mě říkal, jeden zpracovatel, že, že neměl nic, no tak zabalili 8 let starou mátu jo, a prodali to. A pořád to ještě nějak jako je máta, hmm. ale to jsou kompromisy, který, který nechceš dělat. Jo, a proto jako tady ta zkušenost, když jsem viděl jako ten obrovský tlak na cenu a to, že vlastně chceme, je pro nás důležitý jednak jako spolupráce s českými lidmi a, a vůbec, že vytváříme pracovní místa, jo, i třeba ten sociální aspekt našeho podnikání. A zároveň, že i chceme měnit krajinu v České republice, chceme víc, aby se pěstovalo ekologicky, tak chceme těm lidem férově zaplatit, tak pro nás bylo nepřijatelné, aby jsme se nechali takhle nějakým způsobem vydírat a takže prostě tuhle věc jsme třeba vždycky jako v tom neměli, ale došli jsme k názoru, že pokud chcete ty věci dělat poctivě, tak je lepší se těm nadnárodním řetězcům vyhnout. A potvrzuje to i zkušenost mnoha, mnoha zpracovatelů potravin, že v podstatě ty řetězce nalákají na velký odběry. Jo, oni Jo, jsou schopní vzít skutečně jako. To je, je asi to ten, je hlavní ten že jo, proč tam desítky palet. chodí. Hmm. Jo, desítky hmm. palet od jednoho druhu, takže je to velmi atraktivní. Hmm. Ty si koupíš nový stroj na balení čajů a najednou řekneš, ojoj, oj, mám, mám úvěr, potřebuju prostě trochu, teď by se mě šiklo nějaká zakázka navíc a přijde ten supermarket, řekne, hele, já o tebe vezmu deset palet. Wow, to se natru, na takovou věc, než to prodám po malých obchůdcích tak mu dáš 10 palet. Když se to dobře prodává, no tak on řekne, he, hele, ale překlopíme to do privátní značky, protože teď už to nebudeme dělat. Že? A další rok ti řekne, no, my jsme si dělali výběrový řízení té privátní značky a tady v Polsku nám to dodají o 50 halířů levněji, tak nepůjdeš s tím dolů senou. No a to je vlastně takhle to jde postupně a vlastně máš obrovskou oprať na krku, že máš zákazníka, který ti dělá velkou část obratu a proto do toho nechceme. A potom je ještě druhý krásný aspekt dané a to, že uh, my vlastně tím, že prodáváme v malých obchůdcích, v prodejnách zdravé výživy, dárkových prodejnách a tak dále, tak v každém městě Máme dneska už nějakého zákazníka, který je na náměstí, má nějaký hezký krámek a tak dále. My mu to hezky vyzdobíme. A já mám obrovskou radost, že vlastně přispíváme i k té, tomu zlepšení takové té maloprodejní kultury. Jo? Protože proč jdeš někam v krásném maloměstě na to náměstí? Protože jsou tam právě tyto obchůdky A bych hrozně rád, aby tam byly i dál. A aby při tom všem, při té digitalizaci a při tom všem, co tady máme, tak aby jsme i ty naše města vesnice nestratili tu krásnou tvář a jsem rád, že i tímto můžeme zonentorem k tomu trochu, trochu přispět. Hmm. Já si úplně připomněla, jsem teď přes léto přijel půlku Ameriky, kdy jsem pomáhal se křestěhovat a, a vlastně tam hrozně zklamalo, víš, že tam chybí ten veřejný prostor, jak v těch amerických městech to jako není tak, jako tady, že přineš na to na měsíčko a dáš si kafíčko a koukáš, jak tam ty že žijou a tak, že prostě tam vlastně je do toho centra města a, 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 nikdo tam není, no, protože lidi buď pracují nebo jezdí autem. Takže, ale <laughs> chtěl jsem se dostat k tomu, víš, jak vlastně o tady těch věcech rozhodujete, protože dokážu si představit, že tam bývá určitá míra, jo, třeba u těch obalů, určitě jsou nějaký nové technologie, které jsou ještě lepší obaly a ještě to je třeba o trošičku lepší a kde vlastně najít tu správnou míru, kdy si říkáš, že tohle mi dává smysl, ale ono, přesně jak si říkal, ono to určitě ty věci zdražuje. Kdybyste v zádech měli nějakého investora, tak vám asi řekne, no kluci, to půjde do těch supermarketů. Že? No, na to jsme tady čekali, tady já zhodnotím ty peníze a tak dále. Tak jestli na to máte nějaký, jako já nevím, rozhodovat pravidla, kdy tady do těch projektů jít a, a kdy už je to moc velký risk nebo moc velký zvýšení ceny a tak dále. No já jsem si všiml, že ty poctivě nejudržitelnější firmy jsou ty, které nemají ty investory v zádech, hmm. protože ty si můžou s odvahou udělat ty, ty průkopnické chyby anebo skutečně ty průkopnické cesty vykopávat. A konkrétně třeba s těma, s těma kompostovatelnýma přebalama, jo, je to skutečně velký problém, protože v potravinovém průmyslu v posledních letech se vlastně objevil plast jako velmi levný balidlo, hmm. A ještě druhý aspekt to má, že všechny stroje, který se e, vyrábí pro zpracování potravy, ať už je to odbalení masa, všeho možného, já nevím, těstovin, úpl úpl úplně všeho, tak ten základní princip je, že se nějakým způsobem svaří jednoduše. A vlastně ten plast se velmi má fantastické vlastnosti, jo? ten je úplně nenahraditelný a velmi dobře se svařuje. A my, když jsme začali dělat první. První takové jako testy, jak, jak by jsme nahradili ten plast tím kompostovatelnými materiály, tak jsme narazili na to, že vlastně ten princip kompostovatelných materiálů je, že oni jsou velmi nestabilní. Jo? Ten plast má naprosto konstantní vlastnosti po každý. Když to, když si vezmeš nějaký kompostovatelný materiál, kde je nějaký bramborový škrob, nějaký kukuřičný škrob, nějaký zbytky něčeho a teďka je to prostě daný dohromady nějaká celulóza, tak jednou ten, ta celulóza má trošku jinou přírodní vlastnost než po druhý. A ten, ten, materiál není zcela konstantní a proto třeba jeho svařování nebo ty vlastnosti jsou skutečně jako velmi náročný, je odhad poznat a nastavit ty stroje tak, aby se, uh, aby se s něma dobře pracovalo. Takže je no. to průkopnická práce, hmm. ale Dané, rád bych ti přál tu jiskru v očích našich kluků strojníků, když se to povede. Jo, když vlastně tato věc najednou jako váhu, wow, když přijede ten výrobce strojů a řekne těm našim klukům, hele, vy, vy jste jediní na světě, kdo na našich strojích něco takového balí nebo teďka nedávno, je vlastně jeden velký dodavatel takových um, strojů na porcovaný balený čaje a ten dodavatel se jmenuje IMA. Jo, to je skutečně špičkový stroje, oni dovedou jako všechno sešít, aby tam nebyl, aby se nic nesvařovalo, tak ten čajový sášek je sešitý a potom nemá žádnou, žádnou kovovou sponku a stoprocentně je možný ho kompostovat. Uh -huh. A my balíme do těch porcovaných čajů pravý ovoce. To už se skoro nedělá, protože všechny, všechny porcované ovocný čaje v supermarketech se prodávají jako aromata. Jo, ty si dáš porcovaný čaj, třeba borůvkový, dáš ho do horké vody a ono pink za jednu sekundu je modrej. Mm -hmm. Ale natrhej si v lese borůvky, dej je do vody a čekej, za jak dlouho se trošinku zabarví, než jako dostane tu chuť. Takže to ta barva není není to, ale lidi jako kdyby oceňují tu barvu. A proto vlastně hodně a je to je to levný, proto vlastně se nahradila ta, ty chemické aromata nahradili skutečně jako to pravý ovoce u ovocných čajů. A ovocný čaj v České republice paradoxně se prodávají velmi dobře, daleko větší podíl mají než třeba v jiných zemích. Je to zajímavý, nevím, nevím proč, kde se ta struktura vzala, prostě obecně češi milují ovocný čaj. No a my balíme skutečně z pravý ovoce, takže máme tam třeba brusinky, jabka. A ono v biokvalitě tyhle surovina má přirozený obsah cukru. A ten přirozený obsah cukru lepí. A je potřeba vlastně najít přesně tu hranici, jo, po aby tam byla ta pravá, aby tam byla ta pravá, aby to bylo správně vysušený. Jo. A to všechno vlastně je určitý takový know-how, který ty lidi u nás mají a, a, já jsem na ně hrozně hrdý, že potom přijede ten technik a říká wow, jako tohle bylo nezabalitelný u nás a vaši kluci to dovedou, jo? takže poplácá po rameni a, a tohle je prostě krásný pocit. Hmm. Vyžaduje to ale zase podle mě trošičku jako tlak na tebe, nebo právě na tu komunikaci. A ty, jak jsi říkal, že od začátku, že jsi pochopil tu marketingovou branži, že není úplně dobrá, tak třeba k tomuhle vlastně vyprávět tenhle příběh je, že naprosto klíčový, protože ve chvíli, kdy podle mě slyšíš tenhle příběh, tak já už teďko nemám chuť si koupit jakýkoliv ovocný čaj ze supermarketu, ale právě protože vím, co je všechno takhle zatím, což je podle mě velmi těžký, jako ukázat těm lidem, co všechno je zatím. Jo, tak, tak jak já jsem poznal tu marketingovou branži, tak tam taky vidím, že si nedovedeme nebo neumíme dovolit tak velký marketing jako ty velké nadnárodní firmy. Ale to nevadí na ne. Já myslím, že ten postupný růst je zdravější hmm. a my, kdyby teďka vlastně někdo přišel, tak bychom byli schopni, určitě by byl velký zájem, aby značka Zonentor šla do všech supermarketů a vlastně utrhli by nám možná ruce a možná by to i mnozí naši zákazníci přivítali, ale my bychom nebyli schopni obstarat tolik dobré suroviny hmm. a byli bychom muset, museli bychom dělat určitý kompromisy v tom, že bychom třeba šli s kvalitou dolů a to nechceme a proto si myslím, že je dobrý malý růst, anebo je možný i nerůst. Jo, a myslím si, že vůbec ta filozofie toho, že nemusíme růst za každou cenu, ale že můžeme zůstat trochu menší a vykládat ty svoje příběhy, třeba tady u tebe, anebo u jiných lidí a postupně ty lidé se s tím seznámí a kdo chce, tak se stane naším zákazníkem a třeba rád podpoří tu naši práci a tu věc, kterou děláme. A někdo se o nás bohužel nedozví, a tak zůstáváme takový menší, anebo a nebo střední a i to je dobře. Hmm, to je hrozně zajímavý, že mluvíš o tom nerůstu, protože já jsem poslední dobou na konferencích nebo uh, když jsem byl mezi biznisovými lidmi, tak mě vlastně docela bavilo ptát se jich na otázku, jak, kolik je pro tebe dost. Víš, jako ať už pro tebe osobně, nebo pro tu tvou firmu, jako kolik je dost? Kde, je, kde je ten bod, kdy teda si řekneš dobrý, tak jsem spokojený a, a, teď budu optimalizovat na to, abych, nevím, dělal větší dobro, nebo aby mě ta práce víc bavila, nebo něco takového. A překvapilo mě, jak málo lidí na to vlastně mělo, nemělo odpověď. Víš, bylo to, hele, nevím, ještě jsem to nepřemýšlel, zatím to dost není, zatím jako je furt potřeba růst. Přemýšlel jsi třeba někdy ty, kolik je pro tebe osobně nebo pro Zonantor dost? Mhm. No, odpovím trochu šalamousky. Já jsem kdysi byl v Izraeli a, a jednak jsme tam byli na takové pouti s mojí ženou a, a, jednak, a jednak mě hrozně bavilo navštěvovat ty místní místní zemědělce, protože vypěstovat něco v poušti je, je úžasný a, a vlastně když vidíš, jak ty kapkaté vody z toho Jordánu prostě Zavlažuje ten jeden banánovník a jak každá ta kapka má cenu života, jo, tak, tak je to něco neuvěřitelného. Mimochodem, vlastně Izrael je, myslím, jediná země na, na světě, která je 100 potravinově soběstačná a tě z velké části v poušti, jo? Což je jako neuvěřitelný. A tam mě je jeden takový zemědělec žid řekl takovou pravdu, kdo má peníze a moc, tak nemá nikdy dost jsem o tom tak přemýšlel, říká se mu, ne, to není pravda, ale myslím si, že něco na tom je, že vlastně ten, jako kdyby je velmi těžký utnout a je velmi těžký říct, jako tohle stačí, třeba tahle velikost nám stačí, anebo trochu poodstoupit a říci tak nějak nemusíme být pořád větší a větší a stavět větší a větší budovy a víc a víc prodávat a, a že myslím, že to má co dočinění i s tím nějaké takové vlastní spokojenosti. A myslím, že právě to nám dává zrcadlo, že spousta těch majitelů, těch skutečně lidí, kterým patří ty firmy, tak možná ještě nenalezla sama sebe, nebo svoje hodnoty, nebo to svoje místo na světě. A proto si myslí, že, že vlastně v nějakých měřítkách Forbesu nebo velikosti obratu, takže v tom vlastně tkví to štěstí světa, ale já už dávno vím, že to tak není. Tak kdy, když jsme tady v té filozofické šalamonské debatě, teda, k, tak, v, v čem to tkví? <laughs> a nemusíš, jako, že je mi jasný, že tohle je odpověď na klidně dvě hodiny, ale tak jako třeba první ve ztrátě napadne? Jeden, jeden z aspektů? Já si myslím, že najítí spokojenosti a vůbec jako té vize firmy a aby ty lidi, který to vedou, tak byli OK s tím, že třeba nějakou dobu zvolníme, zpomalíme a budeme dělat věci, které nás baví. Jo, u nás třeba v Zonentoru teďka hodně mluvíme o tom sociálním přesahu, že třeba nás baví, že vytváříme produkty, které balíme v chráněných dílnách a dostávají práci lidi, kteří který by jinak byli těžko, těžko zařaditelný do pracovního procesu. A tam najednou nám všem v tom vedení to dává úžasný smysl i mě. a myslím si, že pro mě jako úplně OK, že prodáme mín těch výrobků, a který třeba se zapojí tyhle lidi. Ty výrobky budou třeba dražší a třeba jako není možné, aby jsme s tím zasáhli celou společnost České republiky a že všichni lidi nebudou ochotní si za to zaplatit, ale mě to dává smysl a dává mě to radost a proto si myslím, že třeba je dobrý jít touto cestou. Jo? A takhle bychom mohli jako postupně jít, ale já si myslím, že si všímám, že jako v životě každého majitele nebo člověka, který rozhoduje o tom biznisu, je vždycky nějaký takový zlom nebo přijde něco, co, co ho zasáhne nebo co si nějak jako uvědomíš, nějakou omezenost tady toho tvojeho života na tom světě. A to si myslím, že má hodně co dočinění s tím, že pokud si to uvědomíš, že jsme tady vlastně jenom na malé procházce, tak že potom se i chováš jinak a, a daleko spíš tě to směřuje k určitým hodnotám. No, pro mě to bylo uh, v takový velký zásah třeba rok 2015, kdy jsme s mým synem, Jenom úplně o fous nenastoupili do letadla German Wings, který se zřítil jako ve francouzských Alpách. Mm -hmm. A vlastně já a můj syn jsme měli letenky do toho letadla a najednou jsem si uvědomil, jaký by to bylo, kdyby přinesli do Zonentoru Jozefovo parte jaký by to bylo, kdyby vlastně, jak by na mě lidi vzpomínali, nebo jaký otisk bych tady nechal, co všechno jsem neřekl, co všechno, jako kdyby jsem neudělal. A tak dneska úplně jinak k tomu přistupuju, možná i tím, že se mě před rokem a půl narodila vnučka a když se s ní procházím někdy, teďka jsem jí vzal do zonentoru a, a tak jsme si procházeli, my si spolu vykládáme, byť mě moc nerozumí, tak si vždycky ptám, jak se vlastně bude dívat na to, jak co ten její děda tady dělal a vlastně, jak vlastně z toho pohledu, až ona jednou za 50 let bude chodit po tom světě a bude rozdávat rozumy, tak jak bude hodnotit to, co jsem dělal a myslím si, že... Dneska vidíme, že ta klimatická změna, tyhle věci jsou věci, které budou hýbat tím světem velice. Pro mladý lidi je to velký téma. A proto se snažím neudělat to studu, no, aby jsme se před těmi svými vnuky nemuseli stydět. Mně se tenhle přístup hrozně líbí a já mám pocit, že jsi to i někde říkal, že vlastně jako není potřeba změnit celý svět a, a stačí jako změnit možná to, to něco málo kolem sebe, nevím, jak to přesně řekte, Ale já mám pocit, že s tím možná spoustu mladých lidí bojuje, nebo lidí obecně, mm. že třeba vidějí tady ten problém velký, který ho se děsí, mm. už je to ta klimatická změna nebo něco jiného, a teď jako vymýšlejí ten způsob, jak teda můžou ten se zachránit, mm. že? což je vlastně hrozně jako s způsobem. A teď já nevím, jestli přesně ta odpověď jako tvoje je vlastně ne, jako vlastně udělejte ten, sice to plivnutí v tom globálním, měřítku, ale, ale možná si tu osobní zodpovědnost a to, jak se na tebe budou koukat i tvoje potomci, nebo, nebo, jak vlastně k tomu přistupovat. No. Mm -hmm. Mě hrozně baví v tomto diskuze ze studenty, když k nám přijedou a, a chtějí nějakou inspiraci k té trvalé udržitelnosti k tomu, co Zonentor dělá, a tak, tak velmi rád s těmi studenty diskutuji a, a, oni se mě často ptají, a co vlastně, jak, jak, to máme udělat, aby jsme jako nějak začali podnikat. Jozef, dej nám nějaký tip nebo něco. Ale já myslím, že jako právě ta dnešní doba, tím, jak můžeme nahlídnout do kuchyně Ilona Maska, Steva Jobse a jak vlastně jo, tak ty lidi vzlíží k těm velkým ikonám a, a, zapomínáme na to, že vlastně z těch malých věcí se, se stávají ty velké věci. Jo. To znamená, říkám, buďte skvělí skautští vedoucí, buďte skvělí jako, kytaristi ve svých kapelách, objevujte svoje talenty, nehrajte si na cizí lidi. Jo. Já myslím, že tohle je um, obrovský trauma spousta tady těch mladých studentů, s kterými mluvíme je to, že jsou jako nedost dobrý, aby vlastně oni udělali nějaký ten krok nebo biznis a a protože prostě přece uh, oni nemají ten talent a neumí se fotit a nevypadají tak dobře a nezvládají tolik na těch sociálních sítích. A už jim je 20 přece, a to už je by jim, dávno měli mě vědět. Je jim už <laughs> by ráno měli vědět. A tak jsem jim říkáš, že vlastně já jsem teprve jako tam, ta cesta třeba ode mě do zonentorů byla v 38, mm -hmm. A že všechno, co jsem dělal předtím, Mělo nějaký smysl a vedlo tam. To, že jsem dělal v reklamě, jsem považoval za věc, za kterou jsem se styděl. A dneska vidím, že spousta těch věcí, které jsem se tam naučil, můžu používat pro dobro, aby jsme propagovali dobré věci, aby jsme dobře propagovali, aby jsme měli třeba opravdu jako perfektní vývoj produktů, nebo krásné etikety, nebo hmm. jo, ty, tyto věci, jako krásný prodejny vlastní, které jsou třeba to je hrozně důležitý. A to znamená, nic v tom mým životě nemělo, ne, jako nebylo ztracený nějak, nebo že bych jako ztratil čas. A myslím si, že e, právě taková ta politika, že posloucháme pořád a napodobujeme ty jiný lidi, jak to dělají, tak vlastně zapomínáme být sami sebou. Jo a to je velký zlo té dnešní doby, že vlastně takový, takový, to napodobování, kopírování, abych byl jako ten a teď jako slyším nějaký téma, tak vlastně si to vezmu a začnu to dělat a já nevím, prostě má se otužovat, tak se všichni otužujeme a fotíme se a nevím co všecko, ale já se nemusím otužovat a třeba budu šťastný a zdravý Jo, protože jo, jako není to v tom, že hmm. v této jediné věci, já teďka neříkám, že no. to nemá dělat, je to skvělý a já sám to taky dělám, ale ale myslím, že to není jako jako o tom, ale myslím si, že to být sám sebou, objevit sám sebe a potom druhou věc, kterou vidím, je, že vlastně tu obrovskou devalvaci rodiny dane, hmm. jo, že Ptali se mě někde vlastně, co pro mě nejvíc znamenalo v životě, jestli ty stáže, že jsem se dostal jako po revoluci do západního Německa nebo nám skvělí lidi, kteří mě posunuli, nebo, nebo co vlastně. A víc co ti dnes řeknu? To, že moje máma, když jsme byli malí, tak s náma byla doma. Jo, a to je třeba pro ženy dneska to vidím velmi těžký, jo, ten tlak toho okolí být dobrá matka, vlastně stíhat všechny ty věci kolem a tak dál. A tak, jak se mě ptal, jestli, jestli, je pro mě zahrádkaření ztráta času, protože bych možná mohl někde přednášet a nebo mě zvou někam a já to odmítnu, protože zrovna sklízím brambory, tak, tak, stejně tak si myslím, že pro holky, který objeví mateřství, tak může být jako úplně úžasný že vychovají tři krásné děti a, a prostě dají to do toho světa. je to taková inspirace, taková, jako, jo, tako, takový naplnění, jo, který, který může být. A vůbec to nemusí být ztracený čas. A vzpomínám si, jak moje máma potom, když ona skutečně byla dlouho s náma doma, až moje nejmladší sestra měla tuším... 8, 10 let, tak šla pracovat a říká, jak to budu, jak to budu všechno zvládat. A tehdy začínali první počítače, ona pracovala s penězma, byla účetní a, a tak vlastně jí dali na stůl počítač a říkají, to se musíš naučit, ale za jeden den. A on říkal, ne, mě je 55, to já zvládnu. A nakonec ještě tuším v 65, v 68 tam zvali a vlastně byla tam oblíbená, chodila na hlavní pokladnu, pracovala v jednom v jednom obchodním domě a tak si myslím, že, že, že to není, není, o tom, že by nám někde ujel vlak, ale že jako kdyby našla to svoje poslání. Jo? A dneska, když se teďka zrovna slavila 78 a tak jsme se vlastně sešli a všechny vnoučata a děti a vlastně byli jsme takový, taková velká rodina a tak já jsem vzal mámu kolem kolem ramen a říkal se, mami, dívej, co všechno způsobila. Jo? a takže táta můj už nežije, ale myslím si, že to je vlastně jako tak měla slzy v a říká, že jsem tak šťastná, že jsem tady mezi váma. A kdyby možná jsme se jí zeptali v ten moment, kdy nastupovala do té práce, tak, tak to pro ně bylo velmi, velmi těžké. Hmm. Ale dneska na to stáří vidím, jaký svítí oči a jak je šťastná, že má tolik noučat a, a že vlastně hmm. že nějak tak vyrůstá v takové spokojenosti. Jo, na druhou stranu. Myslím, že je asi dobré jako se připomenout, že přesně jak se říkal, je potřeba poznat sám sebe. Zase můžeš mít asi asi ženy, které to takhle třeba necedějí a mají to úplně jinak a je to taky v pohodě. Je, jasně, to jako nechci jo jo. nechci říct, že tohle je jediná ta správná cesta. Jo. Myslím si, že stejně tak jsou skvělí ženy, které to dohromady kombinovat s částečným úvazkem. A... A, a, nebo třeba úplně naplno a, a nechají nějak využít jiných možností, jak, jak začlenit to rodinu, takže to určitě tak vidím, ale myslím si, že právě v dnešní době je obrovský tlak na to ženství hmm. a že jako kdyby ty ženy to musí stihnout třikrát tolik, co my a to břímě té rodiny je na nich a, a že být skvělou maminkou, mámou, ještě prostě obstará domácnost vůbec není jednoduchý. Hmm. Mě ještě napadá, bych se trošku vrátil k tomu tématu sebepoznání, jak jsi říkal, protože pro mě je to vlastně taky klíčový, jak jsem ti vyprávěl, hmm. že z protiproudu vyjde knížka, tak vlastně první kapitola je hned sebepoznání, protože mi přijde takový již jako základní kámen všeho toho dalšího. Uh, jestli máš nějaký momenty, a nevím, jako cvičení nebo momenty nebo něco, který to by Pomohli v tomhle. Jo? Jako, já si na jednu stranu myslím, že to je přesně práce na celý život, že to asi není tak jako teď jsem na to přišel, teď jsem se dlouho zamyslel a celý jsem se to objevil, ale jestli v tom něco pomohlo, to mm -hmm. Tak Já jsem dlouho Zonator vedl s takovým, takovým samozpádem, nebo žil jsem z toho, co jsem se naučil a, a vlastně takovou nějakou intuicí. Já jsem hodně opravdu zažil, myslím, že jako hezkou rodinu a tím pádem. Jsem se snažil trochu to budovat tak jako v té rodině, hezky se chovat v sobě navzájem, nějak tak jako říkat si ty věci na rovinu a tak dál, ale přece jenom jsem došel do takového bodu, kdy jsme trochu vyrostli, uh, jo, my dneska máme 180 spolupracovníků, Jo, vyrostli jsme z nějakých třeba 20, 30, 40, takže hmm. během těch deseti let je to... A nějaký 200 milionů obrát jsem koukal nebo něco takového? No, celé. 400. 400. No. <laughs> no, no. takže přece jenom už jsme byť vlastně nedodáme do řetězců, tak i přes ty malé obchůdky daří se nám něco exportovat, vyvážet, takže jsme už jako větší firma. No a v ten moment jsem trošku tak jako musím říct, schytl paniku a říkal jsem si, no tak teďka musíme to všechno jako zprocesovat a jako udělat a to, jako začal jsem poslouchat všechno možný jako, jako různý, podcasty všeho druhu a, a různí lidi, kteří tomu rozuměli a ze všech stran, jak organizovat čas, jak vést porady, jak to. A furt jsem jako něco poslouchal a pořád jsem jako, kdyby já, teď to bylo hrk tím směrem, hrk jiným směrem, No a jako pak jsem se tak jako čas od času zastavil a říkal jsem si jako se ještě to ty, nebo jako, jo, jako, myslím, že je skvělý, a to vůbec nechci zhodit, jako a důležitý, jo, se inspirovat, neustále se učit, a tak ale vlastně najít tu správnou jako míru, kde učím se, mm -hmm. ale vlastně Josef je unikátní, jedinečný má tady nějaký poslání, nějak vypadá, je nějak tlustý, nějak tenkej, nějak umí mluvit, a nějak umí pracovat a vlastně to všechno by mělo se k tomu něco naučit a vlastně něco unikátního tady vytvořit, něco za sebou zanechat a nějak sloužit té planetě, lidem a společnosti a svý rodině třeba. A v tomto si myslím, že jako je hrozně dobrý se jako sklídnit, jo, protože v tom já jsem měl velký problém v tom, že jsem jako neměl čas, ta firma rostla, takže jako nějak jako čas být sám se sebou, tak určitě vždycky relax jako na zahradě a tak dále, ale potom měli jsme děti, že, takže já jsem třeba měl, já jsem si nikdy nedělával moc čas jako na sebe, že bych sám někam jel, nebo tak, mi to vždycky bylo líto, protože jsem si říkal, hele, s těma dětma tak málo času, strávíme a nechci si to nechat ujít a tak vlastně veškerý ten volný čas jsem trávil s dětma. Hodně jsme toho spolu podnikali, dělali, pracovali doma, učili se a tak. No a takový zlom pro mě byl, to bylo tuším rok 2018, mě zemřel jeden můj hrozně skvělý kamarád a měl pohřeb, měl pět dětí a měl pohřeb ve Valašský Meziříči a dotnes si na to vzpomínám. Byl v Rakvi a byl tam vlastně jako poutník, takové šustákové bundě a tak dál. A nikdy jsem ještě nezažil takový pohřeb. Jo, potom na tom pohřbu bylo hrozně moc lidí, třeba tisíc nebo nevím. A na konci toho pohřbu jedno z těch dětí, myslím, že ten syn jeho vystoupil a říkal, tak by měl hroznou radost, kdyby jsme všichni se potkali ještě tady potom po tom pohřbu a tak vás všechny zveme, my jsme udělali nějaký guláš nebo něco a bude to někde v kulturním domě tady. Určitě přijďte a prosím vás, neberte to tak, že tam něco sníte, ale určitě přijďte. No a tak jsme tam vlastně si se když jsme si říkali, to je blbý, jo, tam jako to je rodina a tak dál. A tak já, jsme jsme se znali, ale zase ne je tak moc. A tak jsme tam jeli a vlastně na tom pódiu ty jeho děti vlastně vykládali o tom svým tátovi. Tak jsem tak na to zíral, protože jsem to na pohřbu jako nezažil. A vykládali o tom, jak ten táta vlastně se dozvěděl, že má rakovinu, hmm. jak vlastně s tím bojoval a příčil se tomu a potom vlastně se zvedl a šel takovou svoji pouť do Santiaga de Compostela. Hmm. A <hým> vlastně došel tu pouť a, a pak šel ještě jednu a potom, když se vrátil z té druhé, tak nějak za týden, myslím, zemřel. A pak byl ten pohřeb a vlastně tam na tom pohřbu nebylo nic špatně. Já jsem vlastně si říkal, jako kdyby, jako kdyby vlastně ty lidi už neplakali, byli ze vším smířený, jo? že jako ten člověk splnil svoje poslání, jako kdyby nějakým způsobem se smířil s tím, co tady měl udělat, jako to tady udělal, smířil se s tím, že má zemřít a odešel z tohoto světa. A tak jsem o něm hodně dlouho přemýšlel a měl jsem tak v hlavě, Oni tam mluvil o té pouti, že můj dědeček a tatínek, 200 let zpátky moje rodina, každou druhou sobotu v říjnu, putuje na takovou pouť do sloupa v Moravském krasu. To je taková tradice v naší rodině, už 200 let. A mě když bylo 6 let, tak můj táta mě vzal a řekl, "Josef, je ti 6 let. Mě když bylo 6 let, tak můj dědeček a pradědeček a všichni, to je tradice v naší rodině. A to se jde pěšky tam a zpátky. Je to asi 40 km tam a druhý den 40 km zpátky. Je to takový jako že jdete lesem hmm. Já jsem si s tím tátou povídal, měli jsme čas sami na sebe, něco jsme probrali, tam jsme přišli vlastně do toho poutního kostela a pak jsme zase šli druhý den zpátky. A tak se mi to jako hrozně líbilo a říkal jsem si, že bych taky měl se trochu víc stát takovým poutníkem, že? takovým jako udělat si čas sám na sebe. No. A tak jsem vlastně vyrazil do toho Santiago de Compostela a musím říct, že to byla taková první velká cesta pro mě jako se poznat, jo. A tak jsem se zděsil, co všechno za takový nánosy ve mě bylo a co jsem jako objevil a čím jsem byl jako zanešený. A hmm. tak jsem najednou, jako jsem zjistil, Jozef, ty nikdy neměl čas být 14 dní sám ze sebou. A ty první dva dny to bylo, jsem to chtěl zabalit vůbec, jo, to jako ticho jdete, potkáváte nějaký jiný třeba poutníky a tak, ale byla to pro mě úžasná, krásná cesta. Taková životní univerzita, tam každý den, Dané, potkáš třeba dva, tři, čtyři, pět lidí, který tě nějak minou. Chvilku jdete spolu třeba potichu, chvilku si něco vykládáte, ten, ty svoje příběhy, proč třeba ten někdo tam putuje a tak dál, ale ta cesta je vlastně cíl. Jo. A když jsem, já se, potom, když jsem byl předtím tím Santiago, tak jsem si říkal, hele Josef, ty jsi takový jako úplně mimo, ty jsi musel tak ostentativně jet tady do toho Santiága, protože je to takový jako proflákli, to kamíno, tady ta cesta, vlastně to bylo o tebe trošku trošku takový namistrovaný, jo, aby si to očkrtl, udělal si selfie někde u katedrály, a zpátky a potom o tom vykládal, ale co ti to vlastně dalo? A tak vlastně Určitě hrozně moc těch krásných setkání, určitě ten čas sám na sebe a tak. Ale pak, když jsem přicházel k té katedrále, tak jsem si to tam užil a pak jsem tam byl asi dva dny. A když jsem úplně odcházel, ten poslední moment, tak jsem tak se díval na tu katedrálu a byl jsem byl tam. A, a najednou proti mně přichází takový starý pán, se jmenoval Bernard, tam on říkal. Hi, I'm Bernard from Australia. Říkal jsem Josef a říká, um, jo, jak, jak jsi tady dlouho, tak jsem si vzpomněl, že jsem ho před dvěma dny pro, předcházel v jedné vesnici a on šel 8 kilometrů denně a šel 800 kilometrů. Mm -hmm. pěšky. A dal jsem se o kolik má let. Říká 88. Já jsem měl 48 v té době. Jo. Takže jsme byli o 40 let starší a Říká, jakou máš rodinu, takže má ženu a tři děti. A říká, mám taky ženu a tři děti. A jeho žena, ty děti byly přesně o 40 let od mých dětí. Jo. Tak se říká, wow, Bernard, to je úplná náhoda. My se tady takhle potkáváme, my jsme přesně o 40 let od sebe. A co jsi dělal? že vedl firmu o 60 lidech někde v Austrálii na zpracování ovoce a potravin. <laughs> Říkám, ty o to si děláš srandu, já mám Zase firmu na zpracování bylinek. A tak jsem vlastně zjistil, že jsem potkal takovou kopii sebe. A moc hezký dané na tom je, že vlastně tam si nevyměňuješ nějak vizitky, kontakty a tak, ale vlastně z té chvíli s tebou něco si vyměníte a to setkání s ním bylo pro mě, že vlastně to byl ten moment, proč jsem se tam měl objevit. Jo? Mm. Takže moc mě to naplnilo a moc mě to dalo. A tam jsem se naučil jedné věci, že Třeba každý den jsem si sedl někam v lese a jenom tak se díval do přírody. Hodinu. a Obdivoval jsem jo, tu krásu, ty věci a to mě jako úplně fascinovalo. Říkal jsem si, jak jsem ty věci nemohl vidět. Jo. A tyto věci mě naplňují takovým jako optimismem, nadšením, jo, radostí, vnitřní energií, tím, že vlastně, je tolik krásy kolem nás. A myslím, že bychom měli mít víc času se takhle zamyslet a potom i biznisově se trošku sklidnit a mít jako takovou větší rozvahu a tím pádem bychom i do těch našich týmů potom vysílali úplně jiný signály. Mm. Skvělá že mě to připomnělo. A když jsem takhle sám cestoval po světě, tak jsem jednou v Tajsku potkal člověka, už si nepamatuju, kde to bylo, ale já jsem se mu svěřoval s tím, že jako trošku nevím, co chci dělat a, a že bych chtěl jako začít podnikat, tak koketu tady těma jako nápadama a tak. A vlastně já jsem se s ním seděl na tom kafe, já se do dneška pamatuju, on mi pak říká, přesně starší, on mi říká, neboj, jsi na dobrý cestě. A já si to vlastně do dneška pamatuju, že to byl takový ten moment, kdy si říkáš, ale ok, jako, jako někdy je potřeba jenom mít trpělivost a vydržet a dneska to sám vlastně používám, protože u některých lidí to vidíš, že vlastně oni jsou na dobrý cestě, akorát toho dobrý věci vyžadují čas a možná musí ještě pár let jako makat nebo hledat přesně, jak to, co dělají, jak to prodá, jak to zabalej, jak tam jako najdou něco, kde se potkají přesně všechny ty věci, co třeba v tom podnikání jsou potřeba, jako ten trh a, a, ta pozornost a, a, víš, jako ten produkt. Ale vlastně si myslím, že to je dost podobný, jako že občas někomu říct jenom, ale neboj, byl jsem tam, kde jsi byl ty, nebo kde jsi teď ty a jsi na dobré cestě a vydrž a děláš to správně, je, je, je super takový pozbuzení. Určitě. Je to fantastický a myslím, že obecně, nedávno jsem byl na, ně, na jednom setkání, mě pozvali a bylo tam několik podnikatelů a vlastně všichni byli hrozně nervózní z té situace, která je teď a uh -huh. ceny energii a tak dále a tržby padají a tak. Ale myslím, že vlastně vůbec není špatný zpomalit. Zpomalit není chyba. A myslím si, že je vlastně takovou Takovým děsem této doby je vlastně všichni mají tu představu, že zpomalit je chyba. Jo, naši předkové vlastně pracovali třikrát tolik, co my, přes léto, aby prostě sklidili, obilí a tak dál. Jo, můj pradědeček, tak tam bylo normální, že se pracovalo 14 hodin denně, aby všechno se sklidilo a tak dál. No ale zase přes zimu se zpomalilo, jo, vykládalo se, jo a tak dále. To se mně jako hrozně líbí a my vlastně si myslíme, že nějak jako tu sezónu, taky přemýšlíme, jak tu sezónu prodloužíme a, a, co dělat v sezóně, kdy se neprodává jo, a, a prostě jak vyplnit ty produkty, aby jsme pořád měli moc a pořád a nikdy hmm. nemůžeme zpomalit a nikdy nemůžeme odpočnout a to nás vede k tomu, že potom nemáme čase zamyslet, co vlastně je naším posláním a naším úkolem. Hmm. Když mluvíš o poslání a o úkolu, máš to tak jako čistě navnímaný tímhle způsobem, nebo do toho máš i nějaký, řeknu, jako náboženský, nevím si, stigmata, nebo jak to popsat? Ještě, jako, jak ty přemýšlíš tady o tom jako úkole, poslání a tak dále? Tak určitě ne nějakým náboženským stigmatem, já myslím, že každý člověk tady nějak upřímně žije a jako snaží se hledat správnou cestu, tak dojde, dojde k tomu, že dřív nebo později hledá nějaké svoje poslání, nějakou náplň, něco, co mu v životě dělá radost. A dost často, myslím, že nebylo moc hezký, že někdy jako některé náboženství říkali, jako, že vlastně to poslání toho člověka je trpět na tom světě a být nešťastný, aby potom jednou jako mohl jako si užívat, ale já si myslím, že si nějaký Pán Bůh je, tak určitě chce, aby jsme byli šťastní na tomto světě a že vlastně právě šťastný a spokojený lidi, i když dneska ten život může přinést různý trápení, tak, tak dovedou dělat velké věci a dovedou jako tvořit krásný poslání. Hmm, hmm. Já bych se chtěl tě ještě zeptat na jedno téma, teď mi to je trošku hloupý, protože jsme tady v těch uh, velkých ideích a vizích a tak dále, ale chtěl jsem se s tebou pobavit vlastně o ekologickém zemědělství, trošku to vrátit zpátky mm -hmm. k, tomu, k tomu, co děláte, protože si myslím, že to je velký téma. Uh, Za prvý mě trošku zajímá, co je vlastně bio. Protože si jako vlastně děláte všechno v biokvalitě a tak dále. A já mám pocit, že bio je pro spoustu lidí nějaká nálepka a teď vlastně nevidíme co je zatím. Jo? Jestli to je nějaká nálepka, která se dá koupit, jestli to musí zasloužit, jak moc to vnímat, o kolik ty bio věci jsou lepší, než ty normální věci z těch fuzovkách hmm. supermarketů a tak dále. Mm -hmm. No a hlavně taková ta klasická nálepka, že bio zeměděl stříká v noci. Jo, <laughs> jo. jo. <laughs> tak tady bych chtěl říct, že biopotraviny jsou vlastně nejpřísněji kontrolované potraviny vůbec dneska na celém světě. A vůbec to není tak, že je nějak možný, jako, je, že je to nějaký takový jako razítko na papíře, tak jak když někdo dostane nějaký jednou za čas nějaké certifikace, ale že skutečně ty certifikační agentury provádí pravidelné kontroly, jsou přesné postupy a pokud to nedodrží, tak okamžitě se o tu značku přijde. Takže to je opravdu jako velmi přísně kontrolovaný. No a jinak ekologické zemědělství, jak bych to zhrnul? Uh, Je to ta... trošku jako zvláštní, protože to ještě skočím, že už spousty těch ekologických věcí. Vlastně máš už takový často takový jako předsudky nebo pochybo pochybování se té reálný. Víš, jako možná mm -hmm. je to spojený přesně s tím tématem jako greenwashingu a tak dále, mm -hmm. ale u spousty z toho si říkáš, že je to opravdu teda jako lepší ekologický a tak dále, nebo nikdo vymyslel nějakou habaduguru, jak na to nalepit nějaký jako mm -hmm. štempel ekologické a ani nějak si tím pomoci. Rozumím. Uh, tak kde bych začal? Tak uh, určitě. Určitě tam několik aspektů. Pokud se to vzali, musím upřímně zcela říct čistě z vědeckého hlediska, hmm. tak nemám úplně přesně parametry a výzkumy toho, jsou nějaký druhy potravin, kde je prokazatelný, že jsou že je Lepší výživa, ty věci, jako kdyby nejsou chemicky ošetřovány, nemají tolik dusíků a, hmm. a vůbec jako herbicidů a pesticidů, to je jedna věc. Ale třeba nutričně tam není tak velká hodnota. Musím říct, že skutečně ekologický zemědělství je trochu víra, je trochu náboženství, je trochu ještě přidaná hodnota. To znamená, ty lidi, kteří si kupují ekologické produkty, vědí za prvý že tam není žádná chemie a že to není stříkaný. To je pro ně velice důležité a to je dneska ze zdravotního hlediska jako obrovský téma. Mm. To je na celý podcast separátně. Ale za druhý, že přece jenom zemědělství vždycky odpradávna jako tvořilo i tu krajinu kolem nás. Jo, my jezdíme spolesou kolem silnic, kolem našich vesnic a to znamená, my jako chodíme do těch polí na procházky a stáváme se nějak součástí tady toho a to, že se z toho veřejného prostoru z krajiny stala vlastně taková průmyslová chemická hala, je pro spousta z nás nemyslitelný a proto to chceme změnit. Jo. A myslím si, že když vidíme navštěvu naše dodavatele, ekologický zemědělce, sedláky, farmáře, tady v České republice, v Rakousku, nebo třeba dneska už i po světě, máme projekty na koření, který třeba neroste tady v těchto podmínkách, tak vidím, jak krásnou krajinu ty lidé vytváří a jak vlastně, jaký to má dopad, jako ryby na tu krajinu hmm. eh, kolem nás. Jo. Takový moc hezký příklad. My spolupracujeme s farmou ProBio, je to veselá biofarma ve, ve velkých hostěrátkách, je to mezi Čejkovicem a Brnem, a my tam máme takový, takový projekt 1 hektar pěstování bylin, kde vlastně to ukazujeme těm našim novým zájemcům o pěstování, jak je to možné dělat, jak je to možné sušit. Pěstujeme tam různé byliny. A jinak ta farma má přes 350 hektarů a je to vlastně celý takový údolí na Moravě, který se už tuším 7-8 let obozbařuje ekologicky. A já jsem jednou večer tam zůstal takhle sedět a šel kolem mladý manželský pár. A ti lidé mě říkali, e, vy jste tady z té farmy, jak jsem říkal, my tady máme jenom takový políčko. A mě říkali, my bychom vám chtěli hrozně moc poděkovat, protože my máme po 30 letech pitnou vodu ve studních. A oni říkali kojeneckou vodu ke studních. A tak já jsem to tak jako přešel a jel jsem domů a večer jsem to říkal ženě a bavili jsme se o tom a najednou jsem si říkal, wow, to je přece normální, že bychom měli všichni mít kojeneckou vodu ve studních. Jak to, že to není normální? A že vlastně takovýto jeden malý projekt vrátil kojeneckou vodu do studní. Jo, a tohle by mohlo být na 80% České republiky třeba. Tohle je reálný. tohle má skutečně reálný základy a myslím si, že právě proto je to ještě ta přidaná hodnota, že vlastně je to skutečně ta půda, tak jak se s ní teďka hospodaří, se devastuje a není možný se k ní tak dál chovat. Jo? Jsem dostal k 50 nám takovou nádhernou knihu a tam v podtitulku bylo Jak se chováme k půdě, tak se chováme k sobě. To mě hrozně moc zaujalo a myslím, že i to ten odraz v té společnosti, ta ta agresivita, jo, to rozdělení a tak dále, nějakým způsobem jako pumpuje do těch lidí to, že se vzdálili od to je s tou půdou, s tou přírodou. A proto já vidím jako ekologické zemědělství jako jedinou možnost, aby jsme znovu vrátili jídlo tam, kam patří, aby to bylo skutečně spjatý s půdou, se zdravou půdou. A ta zdravá půda, je vlastně půda je věc, kterou máme pronajatou od našich vnoučat. Ne, že my ji předáváme, ale my máme pronajatou od našich vnoučat a my musíme v takovém stavu zase jako zpátky, zpátky vrátit. A proto... To ekologické zemědělství komplexně se stará o půdu, o krajinu. Vlastně podporuje diverzitu, aby nebyly jedno, jako monokultury, velký lány. Mm -hmm. Jsou spíš menší políčka, kde vlastně potom se nedaří tolik škůdcům a vlastně jako podporuje takový ty přirozený nepřátelé škůdcům. A tyto všechny věci se je důležité se učit porozumět jim a hledat v nich cestu a já věřím, že Jednou se povede a, a většina nebo aspoň polovina třeba půdy v České republice a vůbec v Evropě bude v ekologickém režimu. Co tomu teď nejvíc brání? Je to tím, že že to je v rukách velkých holdingů nebo velkých firm ta půda nebo je to ten systém, kde se ta půda vlastně pronajímá, takže ty lidi nemají motivaci se o ní nějak starat? nebo? Co myslíš? Tak u nás určitě to, že, že vlastně ty lidi vůbec neví, kde tu půdu pomalu ani mají, pronajímají to a vlastně to přerušení těch vazeb na půdu komunistickým režimem je úplně tristní. Mm -hmm. V té západní Evropě tam ty lidi jako po generace dědí tu půdu, jsou tam malé statky a pořád jako to, že to předají svým vnoučatům, je pro ně velmi důležitý. Ale přesto to, co tomu brání, aby víc procent bylo v ekologickém režimu, je, že vlastně to chemické zemědělství je velmi jednoduchý. Mm -hmm. A díky levným umě, umělým hnojivům a vůbec postříkům se, jsme se naučili, že vlastně dovedeme být pánem nad tou přírodou a dovedeme jakýkoliv ten ten atak nějakým škůcem nebo něčím zlikvidovat chemicky, ale už nám třeba tak nedocházelo, jaký to má vliv na naše zdraví. Jo, já si vzpomínám, že moje žena byla kdysi, nebo kdysi několik let jezdívala na takový ty školy v přírodě hmm. e, od naší vesnické školy a vzpomínám si, že když náš nejmladší syn už jako končil, tak říká, už jedu naposled. No a protože on byl, v, to bylo jenom do páté třídy, tak on byl v páté třídě a potom se vrátila, tak mě říkala Jozef, to je hrozný. Já jsem říkal, co? Já jsem si připadal jak v domově důchodců. Jo, tam víc než polovina dětí bere nějaký léky na alergii a, a, něco a tak dále. Tak já jsem chodila s lékama a jako rozdávala, zapisovala prostě jak někde v domově důchodců. A já jsem si tam vlastně znovu uvědomil, jak, jak vlastně úplně jsme odstržení od ty reality, že se třeba na takovouto věci nikdo nezamyslí. Kde je ta příčina toho, jo? A skutečně ta chemie v jídle je, je, je úplně tristní. Jak ty, když tohle všechno víš, jak se ti daří jíst teda zdravě třeba, dá se to? Víš, jako dá se, pokud teda vlastně chceš se tomu vyhnout dneska? Protože on to vypadá skoro všude přítomný. Určitě úplně vyhnout se nedá, ale dá se to omezit a nebo dá se tomu jít naproti. Ale myslím, že to o tom, že jsme si všichni měli uvědomit, že o naši předkové kdysi dali 90% svých příjmů za potraviny. Mm -hmm. že? Já nevím, kolik my dáme, ale tento procento je hodně malý. A pro mě byla taková velká škola života. My jsme byli, my jsme měli takové setkání vlastně s rakouským zonentorem a vlastně s těmi kolegy a byli jsme někde jako na takovém team buildingu a tam jsme večer seděli a, a ti naši kolegové z Čech se ptali, ale kde lyžujete vy tady v Rakousku, kam jezdíte lyžovat a nebo kam, kde je to nejlepší a máte nějaký typy pro nás a tak. A... Říkají, my moc nejezdíme lyžovat, jo? my jezdíme na běžky nebo takhle, ale my nejezdíme lyžovat, pro nás už je to jako ten sport za takovou jako hranou a, hmm. tak, a my radši prostě děláme jednodušší jako takový nemasový sporty a protože to sjezdové lyžování, to už se prostě navezení těch mraky turistů do těch hor, a tak a my si radši jako něco vypěstujeme doma a tak dále. A už jsem jako viděl u nich, jak třeba se posunulo to jejich vnímání k tomu, kolik třeba oni jsou dát ochotní za jídlo z toho, kolik my jsme ochotní dát za jídlo. Jo, že tam jako je jako nepředstavitelný, aby třeba mladá rodina nekupovala většinu věcí v biokvalitě, což tady pořád považujeme za jako nějaký status luxusu, protože dá jo, tak oni teda jako kupují bio, oni jsou ti, co už na to mají peníze. Mm -hmm. Jo. Hmm. Je možná dobré k tomu přesně říct, že jako zase jako jednotlivec možná tohle nedokáže úplně změnit ten systém, že jo, ale částečně jako rozhoduje těma svýma penězma a tomu, komu je dáš, no, koho podpoříš. Máme dva hlasovací lístky, jo? Jedna hmm. pro ty volební hlasovací lístek a druhý hlasovací lístek jsou naše peněženky. Já si myslím, že tam je potom, každý člověk si může nějak jako vybrat, co chce podporovat a, a co vlastně, do co chce dát peníze. Tak jako teďka jsem byl na setkání nějakých mladých lidí a tam mluvili hodně o investování a vlastně, který ty Firmy nejvíc vynáší a vlastně kam investovat. A mně hrozně se líbilo, že ty lidi se zajímali nejenom vlastně o ty indexy toho největšího zhodnocení, který měly ty technologické firmy jako, jako Apple, Google a Facebook a tak dál. ale mnohí ty mladí lidi líb... už jako se jim nelíbilo, jak třeba se ubírá ta filozofie těchto firm a tak byli ochotní raději mít menší výnosy, ale investovat třeba do trvalých udržitelných projektů nebo do něčeho, co má smysl. A myslím si, že stejně to je tak i tady s těma to věc má. Tak si myslím, že já s kým mluvím a vždycky se mi ptají, co pro to můžu udělat, tak říkám, nemusíš úplně všechno změnit, ale když můžeš, tak běž a podpoř svého farmáře a kup si sem tam něco v bio kvalitě a pokud půjdeš k tomu zdroji, tak tak uvidí, že to nemusí být tak moc drahý, jak si myslíš. A podporuji malý český zpracovatele e, biopotravin, kup si marmeládu od místních tady, nemusíš kupovat jako v řetězcích. Až budeš někde na výletě v horách, v Krkonoších, v Orlických horách, zastav se někde, budou tam prodávat domácí věci, tak ty lidi podpořa. Tím si myslím, že to jsou takové ty drobné věci a že ta věc vůbec není zanedbatelná, že tím můžeme hodně, hodně tu, tu věc změnit. Jo? A vím, že i teďka třeba budeme mít teďka před Vánocem a spoustu firm přemýšlí jako nad nějakým dárkem. Že? A vím, že dost často se zamýšlím nad tím, že jako, jako představitel vedení nějaké takové větší firmy, tak vlastně kolik dostávám různých dárků a který třeba mají nějakou hodnotu. Jo? A že nakonec za co jsem dneska nejvíc děčinný, je to, co se sní. Jo, protože to, co se sní, tak někde nepřekváží, je to i nějaký ten minimalismus, který žijeme, že? Tak, tak je to úžasné, takže myslím, že podpořit nějakého dobrýho vinaře, který ho známe, jo, zpracovatele, ovoce, pekaře a tak dál, tak, takže prostě to je skvělý a, a myslím si, že bychom měli takhle tomu dávat a potom i to ekologické zemědělství se posune a, a bude se moc rozvíjet a každým zakoupením takového výrobku vlastně děláme trochu krásnější krajinu kolem nás a to si myslím, že je hrozně důležitý. Jo. To znamená tou naší peněženkou nejenom, že platíme trochu víc za to biohokajdo, který bylo vypěstovaný někde, někde v country lifeu na farmě tady u Prahy, nebo nebo nějakou biomarmeládu nebo biosušenky, ale, ale děláme navíc ještě trochu krásnější tu krajinu a to si myslím, že, že má velký, velký dopad. Myslím, se díky díky možná se spodělil o tom. Já jsem hrozně rád, že jako trošičku v mentoru ukazujete, že se to dá dělat i jinak a že to nemusí být jako buď ten zisk, nebo ten profit, nebo to, aby ta firma fungovala, a nebo to dělat dobře tak, jak vy, ale že se to dá vlastně spojit. A podle mě to je skvělý případ. A, a, i díky mu, že si tady sdílel podle mě věci, které si jinak moc nemluvil, a že jsme trošičku zabrousili i na jiný témata. Takže díky, že jsi dorazil. Děkuji moc za pozvání, Dane.